usedám pod ružový keř. Zmámený vůněmi šeptám si věř. Letíme myšlenky, bujný háv, dodála v šumí splav. Drobonké kapičky mrholí v zem, odrazem nad tvým obrazem zřím duhy svatozář. Tvá ústa, tvář, lákají beř, pojď a beř. Šeptám jim věř. Tu vrabci divá zběř s pokřikem sedají na trný keř. Svou duší piští mi do uší, věř, věř, věř. Ozvěny vracejí věř a beř. Ti vrabci dávno již odlétli. V ústret jen květy se chvějí, krokem mých šlépějí. Zvoní nadějí, věř a beř. Voní keř, růží voní keř.